Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 5, cvičení 3. Přečteme si zadání. Prohlédněte si znázorněné příklady a poté je vypočítejte. Na ose přeškrtněte tolik kuliček, kolik jste jich odečetli. Tak, 10 minus 5 by mělo být znázorněno tady. Ano, takže 10 bylo původně a Potom minus 5 rovná se 5. Tak to byl nejjednodušší příklad, jdeme dál. Tady v té desítce opět vidím 10 minus 5. Ono to tady je také vidět, tady je jakoby 0 místo té desítky, 10 minus 5. Ale není to jenom jedna desítka, ale rozboříme, zničíme dvě desítky, 20 minus 5. Jednu desítku jsme rozbořili, zůstala nám tam druhá a tady ještě těch pět, takže 10 a 5, 15. 20 minus 5 rovná se 15. 30 minus 5. Čili to je jako 10 minus 5, zůstane mi tady těch 5, ale mám tady ještě dvě celé desítky. Čili 30 minus 5 rovná se 20. 5. Tohle už by mohlo být náročnější, takže ještě na číselnou osu. 20 minus 6. 20, rozbijeme 20, rozbijeme tu desítku, půjdeme doleva, odčítáme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, rovná se 14. Mohlo nám pomoci, 10 minus 6 rovná se 4, 20 minus 6 rovná se 14. Jedeme dál. 20 minus 4, kdo bude rychlejší než já, než já to tady napočítám? 16, 30, 30, minus 8. Kdo je rychlejší se správným výsledkem? Správně. 22, 30, minus 5. Tak to, 10 minus 5 je 5, takže 30 minus 5 musí být 25. Mohu si takhle rychle pomoci. Tak to je rychlé. 10 minus 1 rovná se 9, 20 minus 8 rovná se, chvíli počkám, 12. A ještě jeden příklad, 20 minus 9 rovná se 11. Takže vy si vždycky dejte pozor, v jaké jste desíce, kam se vracíte, kolik celých desítek zůstane a pomozte si s příkladem z první třídy.